Čus, tady Bradley, já vás vítám u dnešního prvního let's play na hru Euro Truck Simulator 2. Vlastně u našeho úplně prvního let's play, protože na tomto channelu, protože, jak víte, tak jsem přešel. A na tomto channelu teda budu chtít opravdu natáčet. A jenom jedeme z Milána do Kassel. Je to někde, kouknu se. Nejsem si přesně jist. Je to v Německu, myslím. Asi jo. Já tady nepoznám podle ty babky, jak zná. Tady ty hranice nejsou tak roznačený a to je jedno. Někde tam to bude vřtou. Takže jedeme. Tam tu nebyl výjezd, že ne? Ne. Jedeme teda tímhletím tahačem. Můj oblíbený. Tak. Jak jsem říkal teda, tak budu chtít natáčet Euro Truck Simulator, Fear 2, když tak bych to, i Minecraft bych chtěl natáčet, jo. Že i Minecraft to byste se ode mě mohli dočkat. Takže tak. Takže, jak říkám, chtěl bych být takový let's player na tomto channelu a chtěl bych to rozjet prostě po velkým. Nechci udělat tu samou chybu já na minulém channelu, kde už jsem měl 109 odběratelů, ale nikdo se na mě nekoukal, protože jsem dlouho nenatáčel a ani bych to nikomu řekl. No, takže takovou chybu už nechci udělat a neudělám ji taky. Toto video bych chtěl uploadnout ještě dneska. Berte to i místo informačky, prostě jsem nový let's player. Budu natáčet na tomto channelu různé hry, Fear 2, Euro Truck Simulator 2, Minecraft a mnoho dalších gameplayů, třeba na free to play hry na Steamu a tak dále a tak dále. Ten, kdo má payday, tak si spolu můžeme zahrát, protože mám koupený, takže já. Ale vy mě určitě ještě budete poznávat, protože nechci mít ty fanoušky, co jsem měl tam na tom channelu. Chci mít úplně nové fanoušky získat. A doufám, že se mi to povede vřečnou. Tak. Jak jsem ještě neříkal, vlastně jsem udělal informačku, kterou jsem tady nakonec neuploadnu. Nebudu se s ní pádrat, když jsem tady jenom sám čtu. A budeme to teda, můžeme to pojímat tady takovým zeměpisným pojetím. Jsem na půl Ital, takže vám o Milánu klidně můžu něco říct. Teďka teda jedeme z Milána, tohle je Miláno. Je to italské město. A víc vám k tomu asi stejně neřeknu. Jenom to, že Euro Truck Simulator 2 samozřejmě má úplně nové věci, jo. Kolik se budeme teda postupem našich let's playů bavit, samozřejmě vylepšená grafika oproti jedničce na 100%. Reálnost taky o 90% daleko víc, protože ty vole, no. No ale pokud to neumíte řídit jako já, no, tak ani nejezděte radši. Že teď nevím vůbec, co se stalo, jako no. To do mě nakalí tady ten ne. Vidíte, inteligence je taky lepší oproti jedničce. Teda u některých hráčů, jako jsem já, inteligence poklesla ještě víc, než byla dříve, ale o tom bych se radši nechtěl bavit. Já si to postupem času budu učit, jsem teprve 3. level nebo 4. Jsou ani 5, já to nejsem. Takže to se budu učit postupem času. Jak říkám, s Let's Playem mám menší zkušenosti už, ale nebudu zase jako nějak... Sakra. Sluchátka jsem zvládla často. Jste mě asi neslyšeli, a to je jedno. Tak, máme spadl, teď jsem se znovu nandat. Dobré. Ne, mě byl vyandaný, víte, já mám takový trochu vachralatý sluchátka. A myslím si, že mikrofon je celkem v pořádku. Tak. Nějaká vachralatá slunice, to je hrozný. Kolik je? 22, 28. Takovýhle světlo. No tak asi je tam leto, že jo, tak proč ne? Tak, tady povolená stovka jenom, jo. No, já stejně víc nepojedu a jedu 90 maximálně. Takže budu natáčet ještě s různými let's playerama. Třeba mě můžete vidět na Jeremyče Gamerovi s Minecraftem. Společném samozřejmě single player budu točit na svým channelu. Teď mi budete hodně pomáhat tím, že se budete sdílet mé videa a takový. A tak dále, teď mi tady zvoní mobil, takže chvilku vydržte. Takže lidi, jsem zpět, byl to telefonát.
protože za chvilku budu muset už jít, takže jsem určitě dojedem. Což vám vlastně nemusí vůbec vadit, já budu půlku dne pryč, ale vy budete, jenom pro vás to bude jako vteřina. Takže vlastně to bude cestování v čase. Ne, to melu, to nebude cestování v čase. No každopádně to je jedno. Tady vidíme pohraniční stopky, ale to není jako, že to jsou hranice, to je jenom placená silnice, pokud se nemýlím teda. Tady by ještě neměla končit Itálie v žádném případě. No pardon. Jo, průjezd stojí, vidíte, 7, zametáta tento poplatek uhradí, stisněte na tlačítko Enter. Já se vás strašně lidi omlouvám, to jak fail. Jenže já to opravdu jel jenom málokrát. Navíc to řídím na šipkách, takže to je o to těžší. A k Vánočům bych si chtěl koupit nejspíš Logitech G27, což kdo neví, co to je, tak je to volant s pedálama a řídící páko je podle mě nejlepší, stojí kolem 6000, myslím, takže není to nic jako úplně levnýho, takže to není žádný ani šunt, jo. Ale zase plně nějak jako drahý, za 20 000 to taky není, takže jako, ale stačí to úplně, je to fakt dobrý, má to hodně lidí, myslím si, že každý, kdo chce nějaký volant právě na takovýhle hry, tak si koupí Logitech G27 nebo G25, což je vlastně předchůdce toho. Takže tak. Taky co byste o mě mohli vidět je, že chci být pilotem, takže budeme dělat, budou let's play i na různé letecké hry a tak dále a tak dále. Skype vám dám samozřejmě v popisu mého channelu, protože chci s mými fanouškami, jako to bylo na mém starém channelu, abych udržoval prostě kontakt, takhle bych to asi řekl. Tak já tady natankuju trošku. No, já moc to teď nepotřeboval. Já jsem vám chtěl ukázat, tak, jak to vypadá, když se tankuje, víte? So. Jako hra je to fakt úžasná, jo. Vám zcela můžu doporučit tuto hru si zahrát. Tady si takhle můžu tady vyspat, já to vám ukážu. To není odpočívadlo tady to? Jo, odpočívadlo vlastně, oni budou i tam a ty odpočívat, hele já. Já jsem mám viděl, že to odpočívadlo budou tam nepodálnici dát, to bylo jenom odpočívadla. Jo, tam vidíte? Na mapce. Hned vám ukážu, s čemu slouží. Vy už to asi víte na 100%, to je jedno. Jo, tak je 9:29 ráno. To se říká 22:09, tyhle. Jo, tamhle ta ETA 22:30. To je blbost. Je 09. No, takže tak. Takže lidi, doufám, že teda mi dáte odběr, že zkusíte moje let's play, že budete sdílet, pokud se vám budou líbit. A že opravdu mě budete podporovat, jak umíte. Já za to vám budu dávat, budu se snažit každodenní let's play. Pokud by let's play nevyšel více než 5 dní, tak samozřejmě o tom budete informováni vy. Prostřednictvím informačky. Zanedlouho si udělám asi sám pozadí. A někdo mi volá, tak čekejte. Co zpět byl to kámoš, jenom jsem mu řekl, že natáčí. Tak. Je 18:46, 47, 46. Nevím, co se teď stalo, to je jedno. Takže můžete tady mít i rozbitý motor, víte to? Asi ne, co? Tak už to víte. Takže, akorát jsme myslím, že překročili, nebo teď budeme překračovat nějak hranice Švýcarska, tady vidíte švýcarskou značku. Takže jsme ve Švýcarsku, vítám vás, ve Švýcarsku je to nádherná země, která je pokrytá skoro zcela Alpama, nebo ne Alpama, prostě horama. Ale jsou to nádherné hory. Doporučuji se tam podívat, jak jste nějak do Itálie. Mám tam tátu, takže tam jezdím celkem často a opravdu vám můžu říct, to je krásná zem, jo. No a můžu vám doporučit, jak jet autem, tak letět letadlem, protože obojí je úplně luxusní. Protože já mám rád takovýhle dlouhý cesty autem, ale zase na druhou stranu strašně rád lítám letadlem, chci být pilotem, že jo. Takže obojí je pro mě úžasný. A opravdu obojí vám taky doporučuji, jako, jak říkám, si to povedat tak trochu i zeměpisně tady ten let's play. A opravdu doporučuji vám se podívat do každé země, jsou obě dvě nádherný. A teď už teda drandíme těma krásnýma horama.
A my už zapadá sluníčko, už otáčíme 10 minut. Takže tak. Předjel nějaký hajzl, co to dovoluje. A konečně moje vysněné tunely, já je miluju. Vždycky, když jedu do Itálie třeba autem, když jedeme, tak ty tunely vždycky v Alpách to je nejzábavnější, jo, a tam vždycky máš kolem večera, takže už to tolik nevidím, ale tím líp, protože to je daleko hezčí, když jedete Alpama v noci než ve dne. No jak pro koho, ale mně se to víc líbí v noci než ve dne. Tak, tady je výjezd, tady jsou turbíny, to je opravdu reálná hra, úplně mi to přináší takový ten pocit, že fakt cestujete. Protože opravdu, když se kouknete, jo. Opravdu je to úžasný. To je ten tahač, bych si chtěl koupit. Uvidíme, jestli na ně budeme mít. Ale řekl bych, že bychom na ně měli mít. Jo, předjíždíme ho, lama, pomalá. Tak. Předem tady toho rychlíka ještě. Tak. Další tunel. To nám vůbec nevadí, protože jak jsem říkal, tunely mám rád. A přináší mi tu atmosféru ráno, protože tam jsou fakt všude skoro tunely. Protože jakoby ta dálnice vede mezi těma horama, že jo, takže musíte ty hory projíždět nějak, že jo, takže ty tunely k tomu slouží. Kam vyjíždíme z nich, tam je značený Innsbruck, Mnichov, Bern, Zurich. Jedem rovně. V žádném případě nebudeme zatáčet. Aha, tady to není takhle, takže zatáčím doprava. Ty ptáci nahoře vám taky může přát atmosféru, protože když, abych pravdu řekl, nikdy jsem neviděl také pták lítat nad dálnicí, jo. Ještě k tomu to vypadá jak orel, ale to je jedno. Nebo spíš jak to, rackové, ale to už nebudem řešit. Ale parkoviště doprava. Pojedeme se tam kouknout, nebo ne? Ale štvem na to. Vím, že jste čekali, že řeknu, že jo, pojedeme se tam kouknout, ale sorry, ale nepojedem. Wow, tak jsi nějaký pomalej, hele. Jen před tebou taky. Asi bych měl taky zpomalit, co říkáte? Wow, já si to říkám, já bych zpomalit. A teď mě předjedou, o cože oba dva? No samozřejmě. Bože můj, vidíte, jak se vám to nevyplatí jezdit rychle? To opravdu, ty vole, ty co už mě jde dál, kdybych chtěl pomalu podle předpisu, tak bych mě nestál a mohl bych být před nima, nebo aspoň za nima. Ne, ale já nejedu podle předpisu, snažím se zbyslet, když vidím, že přede mnou je prudká zatáčka. Samozřejmě vybourám se a oba dva mě předjedou, no, to je logika Bradleyho, ano. Proto skvělý, já jsem tak nadšený, nejsem, je to bylo prdele. Další tunel, super, přidáváme to na realitě. Už by se mohl smívat, já jsem se kejchnul, tak říkajte. Tak, kejchnul jsem si, doufám, že jste to neslyšeli. Stlumil jsem si mikrofon, takže byste to neměli slyšet. O, krásné městečko, do kterého se nedá jet, ale je krásné. Před námi je to panorama, opravdu vidíte nádherné hory, obrovské hory. Opravdu vidíte ty hory a tam je balon létající. Co se vznáší na obloze. Ty mamlasy, ty vole, jsem tam nevidíš, že jsem tam jel? 80 jenom. Haha, tady musíte zatáčet, co? Jenže já jsem měl v tomhle pruhu, teď jsem zase na ně vyzral, oba dva jsem předjel. Jsem pirát silnic. Tak. Doufám že teda, že se vám ten let's play líbí. Pomalu už budeme končit. Vy mi napište, zda chcete ty let's play 40 minutový, čemu to trvá tak 40 minut, než dojedete někam dál trochu. A nebo jestli chcete, abych vždycky třeba na odpočívané nebo na benzínce po 20 minutách zastavil a tam to stopnul a pokračování v příštím partě. To asi by bylo lepší časově, protože se bude tak dlouho renderovat do prčic. A když moment, tak se nemůžu soustředit na dvě věci, to jsou chlapy prostě.
Ale zase na druhou stranu, co bych pro vás neudělal, že ano, takže pokud byste chtěli, abych to udělal tak, že tam prostě dojedem a tam to až stopnu, anebo že to o nějakém odpočívadle po 30-20 minutách stopnu, tak mi řekněte a já to tak udělám. Každopádně dneska to stopnu určitě, protože to chci večer uploadnout. A za chvilku musím jít pryč, takže to musím dát ještě zrenderovat. Si koleduju. Těm předjížděním. Tam pojede auto, je po mně. No, je tam auto a není po mně, protože jsem zkušený řidič. To je názorná ukázka, jak by se jezdit neměla, už vůbec ne s tahačema. Ale stejný tahač. Takže já začnu pospíchám a líbí se mi předjíždět auta. Baví mě to. Ale já tak nebudu jezdit, nebojte se. Jak to, pokud za jízdu proti směru, teď jsem se jenom předjížděl. Nebuďte prosím vás, pušti. Tak, už jsme se rozsvítili. A už se stmívá, opravdu vidíte, takhle to je fakt i v reálu, prostě ty tunely takhle všude. Wow, teď bude panorama krásný, opravdu je to takhle fakt reálný, protože takhle vždycky taky, protože i v Itálii to také jo. Takhle vyjedete prostě a zase zajedete do tunelu, takže jenom vždycky chvilku vidíte mezi těma horama, jak jedete. No, takže opravdu je to hodně reálný, tahle hra. A jak říkám, doporučuji ji koupit či stáhnout, to už je jenom a jenom na vás. Už uznáte za vhodný vy. To už do toho šávan kecat nemůžu. Tak to je jen vrtá. A teď mě odvěděl v tom, že to tady už dneska stopneme, že tam dojedeme v příštím partu. Tak. Benzínová stanice tady je. Hezká. Euroin nebo Euron. Euro Oil, nebo já nevím. Ale máte, je to opravdu velký, máte tady odpočívadlo. Takže lidi, pokud byste chtěli let's play z této hry, dejte like, komentář a já se vám budu těšit do dalšího partu této hry Minecraftu či Fearu, ale musíte mi dát odběr za to, že ano, takže prosím opravdu mě hodně musíte do té 100 pomoct zase, prostě odběrama, sdílet mě, lajkovat a tak dále a tak dále. Já s váma loučím a budu se těšit do dalšího partu, to je váš Bradley a já se tu taky s váma loučí, takže zdůř.